Ahoj, já jsem Bartix. Vítejte u dalšího videa. Tentokrát rychlý unboxing na čerstvou novinku, na novou hru od Mindoku, druhou verzi nebo respektive druhý díl hry odhodlaní, tentokrát pod titulem Severní Afrika. První díl už jsme tady měli, vy jste mě mohli vidět video. Uh, druhá krabice je, jak vidíte, je úplně, úplně stejná velikostně. Nicméně uh, tak, jak je velikostně stejná, tak vevnitř je úplně jiná nebo vodost jiná. to znamená, určitě vás zajímá, jaký jsou tady v tomto novinky, kromě toho samozřejmě, že se ta hra bude odehrávat úplně nikde jinde. Kneme se na druhou stranu. Samozřejmě, jak je uh, zvykem, tak si řekneme, že hra je od 10 let na tři čtvrtě hodiny až hodinku na jeden scénář. Tady je několik scénářů v, tom, v týře, ještě až to rozbalíme, tak teprve uvidíme kolik. A je to dvojkovka. Je, je čistě pro dva hráče. Pro původní verzi se na internetu objevily i solový pravidla. Nicméně tohle je opravdu dvojkovka a je to taková, jako je to, byť je to válečná hra, tak je to taková, jako spíš, uh, hodně se to spodobá spíš memoáru. Je to taková ne... ne uh, Nenáročná válečná hra, ve které je spoustu náhody, a je to spíš jako o spoustě jiných věcí, než o nějaký úplně taktický a bojový simulaci. Nicméně, hodně se to změnilo od minula. Tak koukneme se asi rovnou do krabice. Možná, že se tady můžeme přečíst, že tady vlastně proti sobě, jestli to tady je vůbec napsaný, ale. Jo, postavíte britskou jednotku, která LRDG neboli Long Range Desert Group neboli skupina dálkového pouštního průzkumu a proti ní e, se postaví italská armáda. Takže pojďme se mrknout, co se skrývá v krabici. Mimochodem, tato série od Hodlani Undaunted, tak má ještě poslední třetí díl, nebo nevím, jestli už existuje, ale bude, když se Reinforcements posily. A tenhle ten třetí díl obsahuje nějaký nový komponenty, ale není samostatně hratelnou hrou, když to tady ta je samostatně hratelná, ta původní taky. A tady Reinforcements bude rozšíření, který přidá spoustu obsahu, ale bude ho možný kombinovat s oběma těma krabicema, což je velice zajímavá věc. Tak, co máme nahoře první? Pravidla. Pravidla jsou téměř stejný, jako jsou v původní verzi až na pár výjimek, protože tady v této verzi se přidává spoustu techniky, jako jsou pozemní vozidla hlavně, to znamená, pro ně platí nějaký určitý jako nový pravidla. A je tady pár jako novinek, který, o kterých je nutný povědět a to hlavně to, že za prvý, ta hra už není symetrická, jako byla ta původní. V té původní hře měly ať americký, tak ty německé jednotky úplně stejné balíčky karet. Ty jejich jednotky byly úplně stejné. Jinak se jmenovaly Nicméně byly úplně symetrický. Tahle ta hra je asymetrická. Každá, ta jednotka používá jiný typy jednotek. Každá ta strana soupeřící používá jiný typy jednotek. Takže to je první významný rozdíl. A druhý významný rozdíl je v tom, že v původní hře jste měli v Normandii, jste měli pro každou jednotku několik karet a to znamená, že každý žeton jednotky znázorňoval jednu jednotku a které, nebo skupinu družstva vojáků, kteří, kterých bylo ve hře několik tady v tomto případě je každá karta vyloženě jenom jeden jediný voják, to znamená, nebo jeden, jeden jediný, vozidlo. To znamená, že jakmile vám zničí žeton, odchází ta karta a obráceně. To znamená, není to už tak, že odhazujete ty, ty karty postupně, protože máte od každé jednotky třeba čtyři kopie a až teprve, když vám dojdou všechny, tak je ta, jako to družstvo zničený, ale tady odchází okamžitě. Tady máme knihu scénářů, já se kouknu, jestli tady je někde napsáno, který, kolik jich tady je, Hmm, asi... Asi ne... Hm, tak to tady ne, asi není. Uh, jsou tady popsané ty, ty jednotlivý druž, uh, ty skupiny, za který bojujete, to znamená Long, Long, Long uh, Range Desert Group a italská armáda. A tady už jsou jednotlivý scénáře. Přistávací proch, plocha, kladivo, kovadlina, hrozba z hůry, zoufalý únik, základna v ohrožení, libýská taxislužba, město a pevnost, léčka, operace karavan, velký útěk a to je všechno. To znamená, hra obsahuje 11 scénářů, což si myslím, že je dost solidní číslo. Podobně jako v té původní hře, tak jsou čím dál těžší, to znamená na začátku v těch prvních jsou, ty jsou takový scénářový a používáte v nich menší množství karet a jednotek a postupně se vám to nabaluje, až, se, až, se, až se až používáte víc a víc jednotek. Je to podobný třeba i jako Conflict of Heroes, který vydali, vydali Foxíci, kde taky scénáře přidávají další a další pravidla. Tady je to podobný, ono to bylo podobný už i v té Normandie verzi. Ve scénáři vždycky máte popisek dílků, jak je máte rozložit, na to se podíváme za chvíli. Máte tam seznam karet, který si jednotlivý uh, ty družstva vezmou, vezmou uh, do, jakoby na ruku, nebo respektive do svého balíčku nebo do svých záloh vždycky je tam uvedený, jestli je to rovnou v balíčku nebo v zálohách. Nutno potknout, že tady ta hra je deck building, to znamená používáte karty, odhazujete si a zároveň si pomocí různých akcí z těch takzvaných záloh přidáváte ty karty do, do, odhazovacího balíčku, který si pak mícháte zpátky do ruky. Typický deck buildingový systém. Jsou tady uh, určené podmínky vítězství, každá strana je má jiný a to tak, že jsou jako opravdu víc asymetrický, než, byly, než byly v původní verzi. Má, máte tady víc, jako, víc zajímavý odehrá ten scénář za obě dvě ty strany a máte tady uh, počáteční iniciativu a takovýhle věci, které vás jako, uh, zajímají a který potřebujete. Třeba tady vidíte, že uh, v, první, v tomhle prvním scénáři třeba nepoužijete ani jedno z těch vozidel. Jo? Uh, použijete jenom základní karty. A jak říkám, každá ta uh, frakce má některé ty karty prostě jiný, jako, že nemají je úplně, úplně stejný, jako to bylo předtím. Tak, uh, tady už je není co řešit. Mimochodem, tady v týhle druhý, uh, v tomhle druhém scénáři už vidíte, že třeba Italové už mají tank, je napsané i tady. Uh, to Britové nemají žádný vozidlo, tady v tom případě už mají zase Britové velitelský a hlídkový vůz a a uh, Italové jenom, jenom, jedno průzkumné vozidlo a tak dále, tak dále. Takže toto je kniha scénářů, ta je samozřejmě důležitá. Uh, dají se potom stáhnout i nějaký scénáře ještě na, třeba na Board Game Geeku, vím, že jsme objevovali i pro tu Normandii, takže se to dá hrát do nekonečna. Ty scénáře jsou inspirované skutečnými událostmi, ale jsou jak, tak nějak jako vymyšlení. Tak, co tady máme dál? Tohle dáme trošku stranou. Tady jsou nějaký žetony, tohle ty červený, tak tohle to jsou žetony poškození, který se dávají na ty vozidla, protože ty vozidla můžete, můžete poškodit. Tady to jsou... Si ukážeme třeba takhle to letadlo. Tady to jsou... Pardon, to... Byl by... Mávám ruku na špatnou stranu tady to jsou takzvané strategické cíle, to jsou žetony, které se dávají na mapu a používají se jako, jako nějaký cíle, znamená většinou má jedna strana úkol třeba ten cíl zničit, proto on má napsanou jako i obranu nějakou, druhá strana ho třeba udržet nebo obsadit, znamená to jsou tyhle ty velký obdélníkový žetony. Tady ty žetony uh, s tím škorpionem, tak to už jsou žetony, které používají ty jednotlivé strany. Oni jsou oboustranný, na jedné straně mají uh, Dalekohled, na druhé straně to je škorpion a tohle to jsou ty britský, pokud se nejmenuji, já teď nevím, jestli jsou to ty italský nebo britský. A e, ta jedna strana znamená to, že to může je území ovládán, ta druhá strana je, že je proskoumaný, že ty e, vaši, vaše jednotky se nesmí pohybovat po tom, po tom e, poli, pokud není, není e, proskoumaný. To znamená, že je musí průzkumníci proskoumat a tady už jsou jednotliví ty vojáci. Ten, ten, který je otočený tou pruhovanou stranou, tak je takzvaně podpalbou, To bylo i v původní hře. To znamená, vidíte, že ty, ty pravidla jsou stejný. Jo, těch, těch jednotlivých vojáků pro tu, pro tu konkrétní frakci je tady samozřejmě několik, včetně potom i nějakých těch uh, menších vozidel, jako je protitankový vůz, elitkový vůz, velitelský vůz a tak dále. To jsou malí žetony těch vozidel. Uh, ty žetonky, které vidíte tady dole, s těma stopama těch kol, tak to jsou žetony, které označují na mapě únikové cesty, to znamená místa, kudy se dá z té mapy zdrhnout. V případě, že má, máte za cíl něco získat třeba odjet. Tohle ty žetony s těma číslama jsou ty standardní žetony cílů, ty označují ty věci, které máte nějakým způsobem obsadit, držet a tak dále. To je stejné, jako bylo v původní hře. Tak tady máme, tady to jsou žetony zase té druhé frakce, proskoumaný a s tím já nevím ani, co, co to, tam je jako za to, jestli jsou to nějaký obušky nebo co. Že tohle jsou, že to druhý frakce a vojáci druhý frakce a vzhledem k tomu, jak vypadají, tak jsou to asi ty Italové, tohle to bych řekl. Jo, zase opět, protože mají ten tank, že jo, to uh, oni nemají, uh, ty Britové. Uh, průzkumné vozidlo, tank, lehký transportér. A pak ty jejich konkrétní jednotky. Uh, tady ten žeton, je že ten iniciativy, ten se právě otáčí na tu stranu podle toho, která ta strana má iniciativu. Zase opět jsou tady dole některý ty žetony úniku a ty žetony těch cílů. Tak, to bychom měli, žetony, víc těch tady v pravici není. Samozřejmě, nacházejí se tady desítistinný kostky, úplně standardní, ty nemusíme nějak asi dlouhosáhle představovat, si myslím, prostě jsou to klasické desetistinky, to znamená, že v této týře relativně hodně náhody. Tak, můžeme si ukázat destičky a nějaký ty vozidla, nic jiného už tam potom není a karty. Můžeme začít těma vozidlama. Tohle to budeme muset asi utrhnout, jinak se do toho nedostaneme. Tak. tak, tady jsou nějaký ty vozidla. Toto je lehký transportér. Ty vozidla, já vám to ukážu na nějakým jiném, třeba na tom tanku. Tohle je ten italský tank, ty vozidla e, jsou dělaný tak, že vždycky potřebují nějakou posádku. A tyhle ty kulatý místa, jsou to jsou právě posádka, kterou do toho vozidla dáváte. Vy to vozidlo e, na mapě reprezentujete tím malým žetonem, tím kulatým, to znamená, to, ten žeton se pohybuje po mapě, ale vedle mapy máte tenhle ten tuhle kartu a na ní, na ní trekujete zranění toho tanku, respektive nějaký poškození toho tanku a trekujete tu posádku. A vždycky vy tam musíte naložit tu posádku, každý z těch z tý posádky, které potom uvidíme na kartách, tak má určitý schopnosti jako řidič, střelec nebo mechanik a vy ho můžete dávat jenom na ty konkrétní místa a on, když je na tom konkrétním místě a má tu schopnost reprezentovat tím symbolem, třeba jako řidič nebo střelec, tak může Může používat tu schopnost, která je pod tím napsaná. To znamená, jízda nebo ovládnutí je schopnost řidiče, protitanková střela je schopnost střelce a útok nebo krycí palba je schopnost toho mechanika. Jo, útok je ten standardní kolometrem, protitanková střela je útok, který má vlastní speciální pravidla, které jsou popsané v pravidlech a právě slouží na ničení těch obrněných cílů. Tady jsou, Tady je potom vlastně obrana tanku, pokud je e, v pohodě a nebo pokud je poškozený, to znamená otočený tady tuhle tu stranu nahoru. Tak, to máme tank. E, potom průzkumné vozidlo, tohle vypadá, že asi britský, já si to nepamatuju. Ne, ne, to je furt italský a lehký transporter ještě italský. Tohle je protitankový vůz, který je britský, ten má zase, jako může tam sedět voják, který může použít protitankovou střelu. Jo, hlídkový vůz, já, taky britský, velitelský vůz, který má e, třetí, třetí, místo, který nemá žádnou schopnost. Mimochodem navigace to je nová. Nová schopnost, navigace je něco jako průzkum, akorát umožňuje přes více polí projet a vlastně všechny ty pole, které projedete, tak automaticky proskoumává, dává na ně ten žeton toho průzkumu. E, nicméně funguje to stejně jako v té původní hře, to znamená, jakmile tam dáte ten žeton průzkumu, plevelí se vám balíček tím válečným zmatkem. Si ukážeme na chvíli pak ještě lehký transportér a to už jsme viděli všechno dokola. Takže to jsou, to jsou vozidla. Tady už máme destičky terén. tichy tady teda jako hafo. Nejsou vůbec ani v kartonu, jsou prostě vyloupaní. jich tady spoustu vypadají trošku na jedno brdo teda. Když si je prohlídnete, je tady, tady jenom takhle trošku rozložím. Vypadají vypadají na jedno brdo, ale to, ale samozřejmě musíte reprezentovat tu Afriku. Jsou tady trošku novinky, jsou tady destičky, které mají tuhle tu ikonu toho přeškodnutého auta, to znamená, že je to neprůjezdný terén a žádný vozidlo přes tu destičku nemůže projíždět, protože tam nedostane, naopak třeba silnice je v pohodě. Samozřejmě tohle to přidává obranu toho terénu, Vlastně, když stojíte jako voják na tomhle místě, tak máte plus 0 k obraně. Když stojíte na tomhle druhém místě, tak máte plus 3, respektive plus 1, v závislosti na tom, jestli, jestli ten váš protivník stojí taky na tomhle typu terénu. Protože ty terény, které mají tohle tu dvojitý číslo, a třeba i tenhle ten, tak jsou takzvaný kopcovitý terény a reálně to funguje tak, že pokud je ten protivník taky na kopci, tak proti, mu má, proti němu máte tu obranu jenom jedna. Pokud není na kopci, tak jí máte tři. Jo? A to je jako taková trošku jakoby převýšení terénu, simulace toho, že to, že to tady v té hře je taky jinak nic moc jiného tady není. Jo, ty, jak říkám, ty dílky jsou všechny takový na jedno brdo, ale oni byli i v té původní hře. Já se omlouvám, když někdy, že jest, jestli někdy ukazují vzhůru nohama, ale já to natáčím vzhůru nohama, proto mi furt dělá problém to doleva doprava, pardon. Protože nejsem moc zvyklý na to, že mám kameru nahoře, protože teď se na to zase jako zvykám. Tak, takže to jsou dílky terénu a naposledy se podíváme na karty. A... To mám slepý. Ale jako reálně jsem slepý. Tak, rozdělíme. Tak, dva balíčky. Každá frakce má svůj vlastní balíček. Můžeme se kouknout třeba první na ty itali, To nebudu dávat moc blízko k té kameře, ale myslím si, že detaily uvidíte asi dobře. Ty jména těch vojáků jsou smyšlený, to znamená, ne, ne, nereflektují žádné reální vojáky. To vlevo nahoře je iniciativa. Na začátku každého tahu vždycky vytahuje tajně každé jednu kartu, kdo má vyšší iniciativu, tak za, za, začíná v tom tahu hrát. E, nejlepší karty, nejsilnější mají nejvyšší iniciativu, to znamená, musíte balancovat mezi tím, jestli vyhodíte jako na iniciativu tu lepší kartu anebo tu horší. E, ty karty, co dáte na tu iniciativu, už nemůžete v tom, v tom kole, nebo jako nějakou dobu použít protože jdou do odhazovacího balíčku rovno. To vám musíte zpátky zamíchat. Jednotlivé akce si už úplně přesně nepamatuju, ale vím, že posily je vydávání ze, ze záloh, to znamená, to je jediná karta, která umožňuje ty karty přidávat do balíčku. E, za mnou je e, dolízávání, e, z, myslím si, že do ruky, karty z, z, do, z dobíracího balíčku. Jo, a různě ty, ty akce jsou různě popsané, ona je tady, tady někde je vzadu. Na tom zadním, jo, tady to je popsaný v, za, v, zadní část, v, za, v zadní části těch pravidel. Brzo vám to přijde do krve. Já už si to moc nepamatuju, protože původní hru jsem nehrál relativně dlouho, takže úplně nevím. Průzkumní letoun. Ten mají, myslím že si, že jenom ty Italové, mám pocit asi. Nevím, jestli to mají i Britové. Ten má speciální speciální útok nálet a průzkumný let, který dělá to samý zase proskoumává oblast, ale může proskoumat dvě, dvě, dvě pole, ten, ta ten průzkumná, ta navigace, nebo jak se jmenuje, ta, ta průzkumná jízda toho vozidla, myslím, že může až tři, tady to může dvě, a nálet, úplně přesně nevím, jaký má pravidla, to si nepamatuju a pak už jsou tady klasický posily, podzbuzení, to je nějaký zase v dolízávání karet do ruky, pak jsou klasické přesuny, přesuny umějí, vlastně se přesouvat na místa, které jsou proskoumaný, útok proti tanková střela je samozřejmě proti tankům, oprava, ty umějí opravovat vozidla, jo, proti střelci. Tak, kulometčík, ten umí palbu, tím otočí ty to zablokuje, zablokuje e, ostatní postavy, zase jak jsem říkal, těch karet karety tady jako víc, ale když mám z jednu zabiju, tak jdou pryč všechny, to znamená s tím balíčkem se pracuje vodost jinak než v té základní hře. Zase přesun útok ovládnutí, to je, to je na ovládnutí území, to znamená pokud má to území, ten žeton toho dalekohledu a vy použijete tu akci ovládnutí, tak ho ovládnete, na, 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 tu, na, tu, druhou stranu toho žetonu a to slouží právě k zisku vítězných bodů nebo pro ty úkoly, protože vy potřebujete nějakou tu oblast třeba ovládat, abyste vy jako vyhráli. <hým> tady v tom je taky jako tady rozdíl trošku, protože v původních hře jste nemohli ovládnout oblast, na který byl nepřítel, to už teď jde. Naštěstí, protože to byl docela problém a myslím si, že to byla i pravidlově jako, nebo designová chyba té hry, Tý první, kterou já jsem na začátku neodhalil, po pár hrách mě to začalo taky vadit. Tady už to naštěstí jde, to znamená, můžete to ovládnout i to, kde má to ovládnutí ten protivník, anebo kde je, kde je přímo protivník. To znamená, nemusí toho nejdřív vystřílet, protože ono se dalo strašně snadno zakopat, jo, a bylo to jako těžký. Zmatení nepřítele slouží k nahazování válečního zmatku do balíčku nepřítele, Průzkum je právě jediná, je jediná akce, díky které můžete se pohybovat po mapě, která není označená tím symbolem. To znamená, že tenhle ten pátrač se může přesunout, to je mimochodem stejná karta jako je v původní hře, ten se může přesunout na vedlejší pole, i když na něm není tenhle ten žeton, a právě na to, na ně, na to pole tenhle ten žeton přidá, když se tam přesune. Nicméně to vám přidává právě do balíčku ten válečný zmatek. Pak je tady velitel tanků. Mimochodem, tady, to je zase jako to je právě postava, kterou ty Britové vůbec nemají, logicky, protože nemají ten tank, jo, ale ukazuje to to, že je víc asymetrická ta hra, než byla ta původní, protože v té původní, i když ty jednotky se jmenovaly jinak, tak to tak byly jednak u prostě, úplně jo. Tak, mechanik, ten slouží na opravování. Mimochodem, tady vidíte, že oni mají vlastní speciální ikonu ty ikony AB, které jsou na těch standardních kartách, tak určují to, jak můžete používat ty jejich schopnosti, protože uh, ty schopnosti těch velitelů tak umožňuje uh, třeba, já to ukážu třeba tady, tak tenhle ten velitel družstva umožňuje použít posily 2A, to znamená, on může, uh, to platí jenom pro ty karty, které mají, mají ten, uh, jsou v toho symbolu Ačka, jo? Ale uh, Tyhle, ty, tyhle ty, uh, postavy kolem těch jednotek mají vlastní kategorii T. Jo. I ten velitel tanku, mechanik, řidič tanku. To jsou přímo jako speciální jednotky, které slouží pro řízení toho tanku, ale můžou se normálně přesouvat a útočit, pokud nejsou v tom tanku. Jo. Takže jsou to standardní vojáci. Jo. To samý střelec z tanku. Jsou takový jednoduchý standardní vojáci. Tyhle ty vůbec ty Britové nemají. To uvidíte za chvíli. A poslední karty, které jsou tam, to jsou ty s nejnižší iniciativou a to jsou karty válečního zmatku. Ty slouží pouze proto, aby vám plevelili balík a nejsou k ničemu, protože mají slabou iniciativu a nemůže, nemají žádnou schopnost. Pomocí, pomocí teď nevím, který ty akce, já se to úplně nepamatuju, ale myslím si, že, myslím že průzkum právě. Pátrání je to, že to, že procházíte tu mapu a průzkum je, myslím, že se dá odhazovat z balíčku ten, ten válečný zmatek, ale už si to už moc nepamatuju. Tak a ty britové, tak Long Range Group, tak mají uh, poručíka, zástupce velitele, štábního seržanta, těch mají víc, seržanta, pretitankovýho střelce, ženistu, který umí... Uh, speciální akci Demolice, protože oni to mají podle mě místo toho letadla, myslím. A Demolice právě má, má umí dělat i ty uh, takový ty tečkovaný, uh, nebo tečkovaný, takový ten armor, který má tu tečkovanou nebo čárkovanou čáru a to mají právě ty strategické cíle. To znamená, když potřebujete zničit tuhle tu dodávku, tak na to potřebujete ideálně tu akci Demolice, která to umí zničit, protože tohle má šest armor, ale tou, tu jako čárkovanou. Jo? Takže na to se používá tato ta akce demolice, těch ženistů. pak jsou tady kulometříci, ty umí opravovat vozidla. A umí tu krycí palbu, ale to bylo i v původní hře. Pak je tady sabotér, ten umí i demolici. Pátrač, to je klasika, ten je stejný jako, jako je u Italů. Ostřelovač, toho měli obě dvě, obě dvě jednotky nebo obě dvě strany i v původní hře akorát on měl speciální útok myslím, tady tenhle nemá speciální útok, ale háže jako třema kostkama, což je docela hustý, no. A nakonec váleční zmatek. Všimněte si, že ty Britové právě vůbec oproti tím je, Italům nemají ty skupiny AB, Oni to nemají ani, oni to nemají ani na těch jednotkách. Jo, to znamená, je vidět, že práce s tím balíčkem a s těma schopnostma těch jednotek bude výrazně jiná, napříč těma, těma dvěma frakcema, což v té původní hře opravdu vůbec nebylo. Jo. Tam, tam se opravdu prostě to řešilo všechno úplně symetricky. Ty, ty strany by úplně stejný, ať počtem a druhým karet, byť se jmenovaly jinak, tak by úplně stejný a stejně tak i tím, jakým způsobem se pracovalo s ním. Měli stejný počty jednotek, když měla nějaká strana ostřelovače, tak ho měla i ta druhá. A není to tak, že tady mají italové tank a bombardovací letadlo a tyhle ty mají zase ženisty a lidi, co dokážou vyhazovat do vzduchu jednotky. Takže jo, takže to byl unboxing Úplný novinky odhodlání, odhodlání, Severní Afrika. Hra ještě není v prodeji a já úplně nevím přesně na 100% kdy jde do prodeje. Protože tohle to, co mám tady já, taky je teprve jako e, nějaká recenzní kopie, který přišly dřív než zbytek dodávky, to znamená Mindok hru ještě nemá. A nevím, úplně nemám přesně informaci o tom, kdy by měla by jít do prodeje. Mám pocit, že nějaký e-shop, který tam má nějaký datum, ale nevím, jestli je jako reální nebo jestli je vymyšlený. Každopádně, uh, myslím si, že to nebude asi dlouho trvat a někdy na přelom, maximálně na přelomu března, dubna, si myslím, že se hra snad objeví, pokud nedojde k nějakým problémům, problémům s tou dopravou. Uh, za mě úplně jako v pohodě jsem už se těším, až si to zahraju. Samozřejmě přinesu ještě další jedno video, kde popíšu to, jak ta hra vůbec se hraje, jak funguje a jestli je vyladěnější než ta první a doufejme, že. Pokud se bude dobře prodávat, že Mindok nám přinese i ty reinforcements, ty posily, protože ty by mohly přinést další super super uh, prvky do této hry. Uh, za mě to byla strašně dobrá dvojkovka. Koukněte se na nějaký týkom příští uh, deskovlo, kde budu řešit hru roku 21, protože tam se odhodlaní uh, Normandie určitě objeví, protože za mě to je jako jedna z top her, který vyšly loni a tohle ta si myslím, že se o, jako v tom čebříčku usadí taky, protože za mě je to parádní, parádní záležitost. Tak jo, díky mu, že jste se na tenhle unboxing koukali, pokud se vám to líbilo, dejte like, odběr, pokud ještě nemáte, koukněte na tlačítko připojit se, zvažte třeba stát se členem mého kanálu a můžete získat spoustu a spoustu výhod a samozřejmě podpořit tak moji tvorbu. Zároveň se můžete kouknout pod video a kliknout na odkaz na tlamu přes můj referál, kde nákupem jakýkoliv hry můžete podpořit můj kanál taky, protože já z toho dostanu na nějakou provizi a samozřejmě nej pokud nechcete nic, tak napište třeba jenom komentář, jestli se těšíte na odhodlení Severní Afrika. A třeba za kterou stranu byste hráli raději. A protože YouTube ty komentáře má rád a samozřejmě je to takzvaně pro algoritmus. Tak jo, díky moc, mějte se krásně a užívejte si hraní deskových her. Čau, čau.